ProBinex je projekt, který je minimálně v Evropě naprosto unikátní kombinací vysoké míry transparentnosti, měsíčního auditu, státní licence a mnohaletého know-how v obchodování s kryptoměnami. Současný svět investic a spoření nemá dlouhodobé řešení na nové výzvy jako kvantitativní uvolňování peněz, které má s dalšími geopolitickými událostmi vliv mimo jiné na vysokou míru inflace. Vždyť za minulé 2 roky bylo vytištěno 80% všech historicky existujících dolarů. Lidé čelí bezprecedentní ztrátě hodnoty peněz a konvenční finanční svět nemá řešení, protože klient je mnohdy až poslední v řetězci těch, kteří vydělají. ProBinex na to jde jinak. Klienti mohou těžit z mnohaletého know-how a vstoupit do světa kryptoměn například prostřednictvím Earnia, ve kterém mají až 2% měsíčně, a to auditovaně, plně transparentně a se státní licenci VASP, bez vstupních, výstupních poplatků a managementu. ProBinex staví klienta na první místo a proto věřím, že bude mít úspěch kdekoliv na světě. Díky vysoké míře transparentnosti je totiž velmi oblíbený mezi finančními institucemi a zprostředkovateli. Spojené arabské emiráty jsou pro rozvoj ProBinexu z celého světa nejzajímavějším místem. Stělesňují 3 parametry, které jako člověk odpovědný za růst společnosti vyhledává. Vysoká míra přijetí kryptosvěta, množství kapitálu určeného k investicím a mindset lidí, kteří zde žijí a podnikají. Svoji účast v Czech Business Council si představují jako odrazový můstek či bezpečný inkubátor pro naši expanzi na Blízký východ. Celých skoro 20 let podnikání mám postavených na důvěře a osobních vztazích. Tam, kde je důvěra, je totiž i doporučení dál. S některými členy CBC jsem už měl možnost se sejít a jejich míra přijetí a snaha pomoci mě utvrdila, že CBC je to správné místo pro začátek naší expanze.